tak co, už někoho máš? Jo, ty nemáš přítele. To nevadí. Já myslím, že si brzo někoho najdeš. Snad. Ale podle mýho názoru už bys si měla někoho najít. To, že jsi sama, je fakt divný. Jak je těžký se seznámit, prostě jdu, řeknu čau a je to, co na tom vidíš tak náročného? Že ty chceš umřít sama? Ty ještě někoho nemáš? Oh, já se nedivím. Počkej, ty jednou přebereš a nikdo na tebe nezůstane. Počkej, to bude 30. A ještě furt jako nemáš chlapa? Jsi tak trošku divná? Hele, každá normální ženská chce mít přítele a vdát se a mít děti, minimálně dvě. To, že ty to nechceš, mi přijde fakt nějaký... Já nevím, prostě... Hele, jsi tak trošku náročná. Tak prostě nějaký negativita budeš přehlížet, Ježíšmarja, pan dokonalej prostě neexistuje, na co si tady hraješ. No a teď, když už ti je 23, tak by si měla někoho najít, ne? Přece nechceš umřít sama. Hele, já jsem v tvém věku byla už dávno vdaná, že ty čekáš na toho prince, veď? To je tak sladký. Neříkej mi, že chceš umřít jako stará pana. Jako, když si chceš pořídit děti ve 40, to nevíš, jako, že už ti jako usychá děloha a že jako ty děti budou mít různý genetický vady. A ty mi řekni, jako, dokdy chceš čekat na toho chlapa. Už se ti krátí čas, holka, už nejsi nejmladší. Hele, já jsem byla úplně stejná jako ty, úplně stejná. Nechtěla jsem se vázat, teď jsem vdaná 8 let, hele, a jsem šťastná. Hele, nebývá ti nějak jako smutno, když nemáš toho chlapa? Teď jako... Teď je to krásný, prostě večer se spolu dívat třeba na film, prostě nebejt sama. To by tak vyhovuje. Až budeš mít chlapa a děti, tak to všechno pochopíš. Já to, holka, s tebou myslím dobře. Hele, jsi ještě mladá, vy mladí ještě nemáte rozum. Neboj se, do toho dozraješ a uvidíš, že prostě toho partnera chceš a že se chceš vdát a že chceš mít děti. Kluka a holku, jo? Kluka a holku, tak je to nejlepší. Už máš chlapa? Hele, mezi náma. Nejsi jako frigidní? Ježíš, ale tobě by ty svatební šaty tak slušily. Zrovna jsem nedávno viděla jeden fakt jako nádherný. Tak co, už jsi s někoho našla? Hele, holka, upřímně, užívej, dokud to jde. S chlapem, manželstvím a vším, všechno skončí. Hele, jako na rovinu, měla by si se sebou něco dělat, protože... Já se nedivím, že jsi sama. Měla by si trošičku snížit nároky, ty taky nejsi žádná mis České republiky. Ale já se stejně myslím, že to jsou jenom výmluvy, protože tady to říká plno single lidí a pak když si někoho najdou, tak jsou spokojený, takže na mě tady nic hrát nemusíš. Já ve tvým věku, prostě tě měla by si už někoho hledat, jo, protože než si někoho najdeš, než se spolu jako nějak zžijete, než spolu začnete bydlet, než si teda rozhodne, že si tě vezme, pokud si tě bude chtít vzít, jo, když si takhle vybíravá, než budeš mít děti, pane bože, holka, to už ti bude 45 a 40 a to už jako nemá smysl. Čas utíká. Taková pěkná a sama. Nějaký divný. Líbí se ti vůbec chlapi? Hele, nechtěla bys si zkusit třeba seznamku, takový ten Tinder nebo něco takového. Tam si chlapa najdeš, rozva? Bacha, biologický hodiny tikají. No co, že ti teprve byla 20? Tikají. Hele, kamarádka, má bráchu, ten se zrovna rozešel, je to hroznej sympaťák. Jako jo, není to zrovna bůh jaký krasavec, ale je hodnej, no. No a kdy se chceš dávat? A kde chceš mít děti? Hele, jestli náhodou nebude problém spíš v tobě než v těch chlapech. No a kde bys tebou taky vydržel? No co ten tvůj kamarád, ten Radek, to by s ním by to šlo? Ale hele, říká se, že nejlepší vztahy jsou ty, který vlastně začaly kamarádstvím. Jak jakože nejsi srovnaná po tom rozchodu, prosím tě, už jste se rozešli jak před půl rokem, prosím tě, už je čas někoho najít. Jo, on tě mlátil. A podváděl? A